Ahoj děti, podíváme se na stranu 35, je nadepsána procenta. Co to je? No, o tom se dozvíme více na úvodním žlutém rámečku. Části celku můžeme vyjádřit také pomocí procent. A to tak, že celek rozdělíme na 100 dílů. Jeden tento díl nazýváme 1% celku. To znamená, že jedno procento je jedna setina celku. Čím méně procent, tím menší část celku. Procenta zapisujeme pomocí znaku, tady ho máme, takže například čteme jako 75%. Tak tady taková názorná ukázka celek, celé zabarvené kolečko, celý zabarvený kruh, což je 100%. Jedna polovina celku. Rozdělili jsme na dvě stejné části, čili na dvě poloviny a ta modrá je jedna polovina, což je 50%, prostě polovina ze 100. No a ta bílá část to bude také 50%. 50 a 50, dvě poloviny rovná se 100. Jedna čtvrtina celku. Modrá část rozdělili jsme na čtyři stejné části, na čtvrtiny, takže polovinu víme, že je 50%, a když tu polovinu takhle jsme rozdělili, tak 50 děleno dvěma rovná se 25%, takže jedna čtvrtina celku rovná se 25%. Dvě čtvrtiny, 50%, a kdybychom zamalovali tři čtvrtiny. Tak je to 75%. To tady napsáno není. No a když přidáme ještě těch posledních 25%, tak jsme zpátky u toho celku, u 100%. Trošku začínáte rozumět? Já si myslím, že ano. Tak se podíváme na první cvičení, přečteme si zadání. Odpovídejte ano, ne. Tak se o to jdeme pokusit. Kdyby salám obsahoval 100% masa, byl by vyroben jen z masa bez příměsí? Můžeme znázornit tím kruhem, znázorně jako salám. 100% to je celý celek, takže tady není žádná jiná možnost, jenže by ten salám byl vyroben pouze z masa. Takže ano, vyroben jen z masa bez příměsí, to by byl kvalitní salám. Nevím, jestli se takový dá vůbec koupit. B. -čko. Pokud salám obsahuje 45% masa, obsahuje více příměsí, tak já se to pokusím zase znázornit tak. Celek, když ho rozdělíme na tom žlutém rámečku, to bylo když ho rozdělíme na dvě stejné části, tak to je 50 Takže když bych chtěl znázornit 45 tak já si to tady trošku jako umažu, tak by to nebylo půlka, ale méně než půlka. Takhle asi. Takže tohle je 45 přibližně. No a to už vidím, že ta druhá část, když ji dopočítám do 100%, do 100% tak to musí být 55%. 55% je určitě víc než 45%. A teď zpátky k té otázce. Pokud salám obsahuje 45%, tak to je ta zamalovaná část, obsahuje více příměsí. Uh -huh. Tak to je ta část. Ano, obsahuje více příměsí. Pokud salám obsahuje 45% masa, to už jsme tady měli, obsahuje více masa. E -e, ne, ne, tam je méně masa než příměsí. No, to už je takový klasický salám. Když džus obsahuje 25 ovocné šťávy, je v džusu přesně jedna čtvrtina ovocné šťávy, tak se vrátíme k tomu znázornění. 25 jedna čtvrtina. Ano, to bylo na té tabulce, že jedna čtvrtina vlastně rovná se 25 Jedna čtvrtina, druhá čtvrtina, třetí čtvrtina, čtvrtá čtvrtina, čtyři čtvrtiny rovná se celek. A tady celek vlastně je 100%. 25 plus 25 je 50, plus 25 je 75, plus 25 je 100. Takže odpovídáme na tu otázku. Ano, je tam čtvrtina ovocné šťávy. Žák vyřešil úkol na 100% správně. Znamená to, že žák neudělal žádnou chybu? Chvíli počkám. Váš názor? Palec nahoru ano, palec dolů ne. Tak počkáme, aby se každý vyjádřil. Vyřešil na 100%. Takže to je. Všechno měl dobře? Ano, neudělal vůbec žádnou chybu. Pokud žák nevyřešil správně 100% příkladů, Znamená to, že žák neudělal žádnou chybu? Takže pozor. Raději si to ještě jednou přečteme. Pokud žák nevyřešil správně 100% příkladů, znamená to, že žák neudělal žádnou chybu? Celek? nevyřešil správně 100%, čili tady není nic zamalovaného. Takže ne, že neudělal žádnou chybu. On to všechno zkazil, takže nic neměl dobře. Není ten výrok pravdivý. Tak, podíváme se na řešení. Všechno zeleně. Docela zajímavá procenta, no, je to hodně o úvaze. Myslím, že by nás to mohlo bavit.